Kdo jste? Jsme tři mudrcové. A proč se blížíte se nikamo ve 2 hodiny ráno? To mi nepřipadá moc moudrý. To je jedna tvému dítěti. Musíme se mu poklonit. Poklonit? Jste opilí? Odprejskněte. Ne, musíme se mu poklonit. Každe se jinýmu zpratkovi. Máme dary, nesíme zlato, kadidlo a mirhu. A proč to neřeknete rovno? A co je to ta mirha? Nekouše to? A proč se mu klaníte? Je to syn boží. Náš mesiáš. Král židů. Jak mu říkáš? Brájen. Žehnáme tobě, Brájene, a pánu našemu otci. Amen. Děláte tohle často? Až sem zase někdy vyrůstnete, stavte se a děkujeme za zlato a kadidlo. Za zlato a kadidlo, ale s mirhou se příště obtěžovat nemusíte, jo? To je moje! To je moje! Sklapni! Narozen jak Ježíš, jen panu věrostí, nežby jsou nás matkou, pravý Boží syn. Narozen jak Ježíš, jen panu věrostí, jsou na smrtou, pravý Boží syn. Kraje tvoj jmenuj, syna, co se zrodí, dělej, že je tvůj, pán hodný mu mojí. Větu dáme jinám, a zdroj pohle dáví, věstvím jenom osla, a spasitel má klid. Narozen jak Ježíš, jen pánu věho svým, dnes jsou na smrtou, pravý Boží syn. Narozen jak Ježíš, jen pánu věho svým, mami. Neslyším ani slovo, pojďme kamenovat. Kamenovat můžeme jindy. Nestichá. Dej pokoj velký na sebe.